Tak my vás zdravíme do prvotního Čau. pořadu z NTBS na trailu. Dnešní pozvání přijal Milan Čižinský, enduro jezdec. Milane, představíš se nám v krátkosti? Myslím tě, kolik tě je bydlíš, jestli to není tajemství. Čau, já jsem Milan, je mi 44. No, jezdím hlavně EVSko, to mě baví a pak nějaký český závody, abych se viděl s kámošem. Jasný, a bydlíš někde tady na Bydlím tady v Boleslavi, když zrovna tady jsem, ale poslední, já nevím, půl rok jsem byl doma asi tak 5 dní, no, takže tady moc nebydlím. Letos se ti zadařilo hlavně v Evropě, vlastně Evropu si vyhrál, si se nepletu. No, tak zadařilo. Díky tomu, že jsem to prostě všechno objel a ty výsledky nebyly úplně špatný, tak jsem vyhrál Evropu, jako byl to cíl před sezónou, sice na těch závodech to chvílema nebylo úplně optimální, a nevím, v Cermatu jsem se skoro zadusil díky nadmořský vejšce a jeden závod jsem měl na prasklém rávku, ale jako všechno jsem dojel a prostě se to sešlo tak, že jsem nakonec mistr Evropy, což jsem rád, no. A EVSko tam vlastně na prvním závodě to bylo super, pocitově i výsledkově jsem byl třetí a na druhém to bylo taky z začátku super, takový český traily, bláto, vypadalo to na dobrý výsledek a vlastně v tréninku se vyndal nejdřív Vojta, ten skočil takový pěkný drop, který nebyl označený a udělal si nohu a já jsem pak vlastně v půlce závodu jsem při předjíždění trefil zádem až takový pěkný strom, no a docela to bolelo, přuplo mi v rameni, nebo spíš jsem se jako vykloubil a bolely mě celý záda, ale závod jsem dojel, no a pak když jsme se vrátili, tak jsem zjistil, že mám zlomenou lopatku a nějakou prasklou hlavici v kloubu, no, takže pak ten zbytek sezóny už nebyl takový, jaký bych chtěl, no. No, teď zažíváš off-season. No, užívám si to, akorát problém je, že málo jako času, no, vlastně hodně kámošů, hodně akcí, co bych chtěl stihnout a ještě bych měl prostě odpočívat, že jo. Takže to není tak, že bys vlastně skončil sezónu, hodil nohy na gauč a koukal na televizi? A... No, po vlastně Trojtingenu, který byl poslední závod, tak jsem ještě byl na Rychlebech, tam byla ještě zavíračka, takže jsme si chtěli stihnout ještě projet před zavíračkou. No a pak další týden jsme byli u tebe na Kokosteskách. Takže tohle jsem si chtěl ještě odbejt, bylo to super, ale teď už jako bych opravdu si měl udělat tu pauzu. Zavřít kolo do garáže a... Jo, ale nevím, no. Ty jsi mi vlastně prozradil, že plánuješ do Tepla na silničku. No, tak jako ten program je v tom Teple, já strávím toho docela dost, protože mi to přijde takový, že ten čas, co tam strávíš, využiješ fakt jako dobře, no. Tady prostě po 2-3 hodinách už je zima, tam si odjedeš nějakých 6-7 hodin úplně v pohodě a hlavně, že jo, ten první kemp mám prostě na nabití nějaký základní vytrvalosti, takže se vozím, ale vozím se relativně dlouho. A někdo to prostě hejtuje, tenhle silničářský trénink na začátku, ale mně prostě přijde, že díky tomu ještě, jak je ta dlouhá sezóna, tak prostě z toho žiju pak celou sezónu. No a nějaký endurko, třeba finále? No hele, endurko, finále možná jednou tam pojedu, ale já fakt preferuju Kanáry, no. Ty druhý Kanáry, co pojedu, tak tam bych chtěl už jezdit prostě s lokálama. Ty už mě teďka bombardujou, že ať se ozvu, až tam budu, takže tam to chci nakombinovat, prostě intervaly trénink plus ježdění s klukama kanárskýma na trailech. Tam jako je ježdění taky super. Akorát nesmíš moc padat, protože tam do těch lávových šutrů tak se hned totálně potrhanej, no.
No a pak vlastně v únoru bych se chtěl rozjezdit před EVSkem na Madejře. Ještě se vrátíme k EVSku. Já si troufám říct, že jsi asi největší mazák EVSku, co se Čechů týká. Dokážeš nám nějak nastínit, jak to tam funguje? No tak začíná to tím, že většinou tam chce být relativně brzo, zvlášť když je to ještě s časovým posunem. Já na to ještě navíc trpím. A když se ti sejde časový posun a pak ještě třeba nadmořská výška, jako bylo vlastně letos v Chile, kde jsme bydleli ve 2,7 a start některých RZ byl skoro na 4 000, tak tam prostě musíš být prostě brzo, jinak aklimatizovat. No, jinak to prostě nedáš. A pak teda jsou nějaký trackwalky, to taky spousta lidí říká, že to není potřeba. Já mám vyzkoušený, že ty traily, které si předtím projdu, tak je projedeš prostě rychle. Tak nějak si jako no a není pak taková práce si je zapamatovat pak při videu. No, takže tak 2-3 dny chodíme, což mě většinou docela odpálí, ale no, chce to nějak tak nakombinovat tak, abys nebyl moc utahaný po tom chození, ale zároveň si to prošel co nejvíc. No a pak si dáš nějaký jako jeden aspoň den odpočinek a čtvrtek, pátek máš tréninky a sobota, neděle je závod. No. Tak ty tréninky povolený to je jenom jednou, ale ono většinou je to tak náročný fyzicky, že stejně nemáš moc náladu to jet víckrát. Jedině si dáš nějaký pasáže, které jsou jakoby těžší, tak si třeba dáš 2krát, když si to vytlačíš, no, ale jinak není stejně teďka už možnost. Dřív se to ještě, myslím, že před 2 rokama si mohl jet jakoby trail víckrát, ale teď už zavedli, že to můžeš jet jenom jednou, což mi přijde jako super, je to spravedlivější. Samozřejmě ty lidi, co to znají, tak tu výhodu mají, ale těch většinou na tom EVSku zase není tolik, díky tomu, že ty traily se jako kopou, většinou tam máš aspoň dva traily, které jsou úplně nový a těch lokálů na tom EVSku je vždycky jako menšina. No, na který kolech si letos jezdil? Já myslím, že jsi střídal 27,5 a 29. No, já už jsem tohle řešil vlastně před touhle sezónou a před touhle sezónou jsem si řekl, že vlastně všechny dobrý výsledky jsem vzal na 27, takže pojedu celou sezónu na 27. No, akorát, že vlastně na začátku sezóny ty výsledky byly docela dobrý, než jsem se teda zrakvil. Já jsem vlastně ještě předtím na té Madejře jsem ty závody jaký vyhrál, akorát, že díky tomu, že já jsem tam nějak ztratil čip, takže mě prostě diskli. Ale tam jsem se cítil taky dobře. No a akorát, že pak po tom zranění to nebylo takový, tak jsem začal koukat, ještě přišel vlastně nový Firebird 29, takže jsem si pořídil pak Firebird 29 a od té doby to jako kombinuju, ale vlastně řekl bych 2/3 závodu jsem jel na 27. Ta 27 je agilnější, ale když tam je víc šlapavých míst, tak spíš ztrácíš, protože to prostě opravdu závod od závodu, ten přechod mi nedělá žádný velký problém, takže si prostě můžu vybrat, co pojedu, což je taky docela dobrý. A je to i příjemná změna, říkám, to je jako s těma vždyckýma, jednou v Londýna, jednou v Rodeta, prostě ideál. Dneska mám náladu na brunetu, tak pojď. Jo, přesně. Ty se kolem úplně neživíš? Kolem se neživím a nevím, kolik lidí to jako zvládá. V Čechách je to z tohohle hlediska jako hodně těžký, malý trh a z toho se to prostě všechno odvíjí. Já dělám CAD konstruktéra nebo CAD designéra, to znamená, že modeluju ty věci, co vidíš, když se podíváš třeba na kolo, tak ty plochy, které tam vidíš, tak ty bych třeba modeloval já. Příští rok se soustředíš teda na co? Na EVS? Chtěl bych jet určitě EVS celý, protože prostě pro mě to je srdcovka. A ještě tam mám nějaký jako resty, no, tak 2., 3. jsem byl, no, tak něco mi tam zbývá, no, jako, ale asi Unreal, jako uvidím.
když budu zdravý a musí se to prostě všechno sejít. Nikdo tam nebude, pak mě to extrémně sedne, bude třeba bláto a prostě musí se to zkoušet a takže plánuješ štěstí jako sedne někdy na vola, no, tak... Zase většinu toho letos si vlastně odjel kolik závodů? No, já už poslední vlastně 3 roky jsem měl všechny závody, všechno jsem dojel, přitom jsem měl jako pár jako docela problémových věcí a loni jsem vlastně 2 závody jel se zlomenou rukou nebo jako s kuskou na ruce. Letos taky vlastně po té lopace sice byla jako delší pauza, ale taky to bylo takový, že možná bylo lepší něco vynechat, ale prostě když máš závodění jako drogu, tak to tak nejde moc. Já nevím, takže letos to bylo kolik? 22? Já jsem to počítal nějakých 27 závodních dní, takže závodů o něco míň. I tak to je jako časově úplně asi. Jo, je to, a hlavně já každý rok jako plánuju, že si toho jako vemu míň a... No to tak nějak úplně nevychází. Jo, no. A Česko nějak, chystáš se na nějaký určitý podniky, já nevím, kouty nebo? Hele, nemám zatím nic plánu, tak asi něco z enduro série pojedu. Koukal jsem na ten dropdown, že to by mohlo být zajímavý, ale nemám ještě jsem to úplně neplánoval. Nedával jsem ještě ani dohromady kalendářce, takže teprve proběhne. Takže uvidím, no, určitě už ne, asi jako nepojedu celou enduro sérii, nějaký závody vynechám a budu se jako šetřit. Můžeme do příštího roku u tebe očekávat nějaký novinky? Nějaký nový sponzor, nový kolo? Myslím si, že asi si to nechám zatím prosím. Ještě si to necháš. No a tímto bychom to asi ukončili. Tak jo, Milane, kolo už je připravený. Jo, už jsme vyrazili na traily. Já ti děkuju za rozhovor a moc se někdy potkáme. Jo, tak čau. Čau. Čau.